Přes 70 týmů ze středních odborných učilišť se utkalo v rámci soutěže Machři roku na Letenské pláni. Jednotlivé týmy učňů dostali zadání, které museli vyřešit a splnit nejpozději do 6 hodin. Své schopnosti a síly tentokrát porovnali truhláři, strojní mechanici a elektrikáři. Na jejich počínání dohlížela i odborná porota. My jsme jim dali nějaký návod, měli jsme tam takový vzorový rozváděč v finále, tak jak to má vypadat, ale pokud ty kluci to vytvoří jiným způsobem, ale bude to funkční, tak samozřejmě není vůbec žádný problém a nestratí na žádném bodovém hodnocení. Motivace se prosadit v nabité konkurenci byla veliká. Pro výherce byla připravena odměna ve výši 30 000 korun. Už něco takového dělal a případně jak je to těžké pro tebe? Ve škole trošku, ale je to až takhle, v takové míře jsme to nedělali teda. Součástí celostátního setkání učňovské mládeže byl i jarmark řemesel. Zde se představili známé, ale i téměř zapomenuté obory. Dali možnost vlastně všem školám celé republiky, aby odprezentovali řemesla, která vyučují, ukázali, jak se i u nich vlastně učí, jaké zkušenosti a dovednosti si jejich studenti odnesou a s čím vlastně je vybaví do života. V současné době je v Praze po řemeslnících velká poptávka. Absolventi si tak rychle najdou uplatnění a zároveň mají větší šanci získat lepší platové ohodnocení. Řemeslo má zlaté dno, že je mnohdy lepší vystudovat si nějaký řemeslný obor nebo odbornou školu, než jít třeba na gympl a potom nemoc sehnat práce. Projekt Machři roku dlouhodobě finančně podporuje i magistrát hlavního města Prahy, který zároveň přispívá 20 miliony korun ročně na odborná stipendia, která jsou určena pro nejlepší studenty. David Vilček, Televize Praha.